Ahoj děcka, těšíte se na příběh? A máte rádi příběhy ze života různých lidí? A tady ten příběh, co vám budu vyprávět, já jsem přemýšlel, celý týden jsem přemýšlel, co bych vám řekl. A vzpomněl jsem si, že jsem poslouchal přednášky od bratra Karla Novaka a že v těch byl zajímavý příběh. A tak normálně celý týden jsem poslouchal znovu, to je bylo 12 přednášek, těch 12 přednášek, ab, abych ten příběh našel. A našel jsem ho, je to příběh o jednom člověku, co se jmenuje Fang Hien. To je trošku zvláštní jméno, že? To je proto, že tady ten Fang Hien žil v zemi, která je hrozně daleko, žil ve Větnamu. Žil tam někdy v 60. a 70. letech a když byl mladý kluk, tak se naučil anglicky. A potom do té země začali přicházet misionáři, kteří tam vykládali o Pánu Ježíši. A tak on tu svou angličtinu využil a ten misionářům dělal překladatele pro ty místní lidi. A když jim tak překládal, tak poznal Pána Ježíše a rozhodl se, že se stane věřící. A potom po nějaké době v té zemi vypukla válka. Vypukla tam válka, kde bojovali komunisti proti Američanům a dalším. A tak tady ten funk, se v té, tady ten hyen se v té válce uplatnilo a ten američanům dělal překladatele. Ale ta válka nedopadla moc dobře. Američani jednou uzavřeli příměří a utekli z té země a všichni, co s nima spolupracovali, tak byli nechani na pospas té druhé straně. A tak tady ten hyen byl zatčený a byl zavřený do vězení. Víte, jak to vypadá ve vězení? No, my dneska známe vězení, že to je nějaká budova, kde mají sprchu a záchod a jsou tam mříže, aby nemohli pryč. A ty vězení v tom Větnamu vypadaly úplně jinak. Venku nějaké nějaký malý budovy, z hlídali je tam vojáci a ty podmínky tam byly velice zlé. A ten jen se do takového vězení dostal a strávil tam velice dlouhou dobu. A ty věznitele nejen, že ho chtěli uvěznit, ale oni ho chtěli z něj udělat správního komunistu. Chtěli, aby se zdal pána Boha a aby přestal být věřící. A pak tak ho podrobovali něčemu, čemu se říká vymývání mozku. A to je to, dětská, to se dělalo ten vězňům, je to hrozně špatný. Že ten vězňům není dovoleno si číst nic pěkného. Není dovoleno jim, aby dostávali zprávy od rodiny, a ty dozorci si dávají pozor, jaký zprávy ti vězni dostanou. A dávají si pozor, aby dostali jenom špatné zprávy. Aby mohli číst jenom knížky o tom komunismu, který je různý naučný, ale ne, aby nemohli číst nic jiného. A když se k ním dostane nějaká zpráva z toho světa okolo té věznice, tak vždycky jenom nějaká negativní, že se stalo něco špatného. Ale nedovolí, aby slyšeli nějakou pěknou zprávu. A to je velice těžké tak ležit. A představte si, že se stala hrozná věc. Ten hyen, když tam byl takhle roka půl, tak už to nevydržel a říká, pane bože, já už to dál nevydržím. Já to s tebou vzdávám a od zítřka, už nebudu křesťan. Už se ráno nebudu modlit, už se na tebe nebudu spolíhat, protože to nemá cenu. A děcka normálně takhle to vzdalo. To je hrozný, že? A představte si, že druhý den ráno, tak se mu stala taková věc, že dostal práci, kterou tam všichni dělali asi nejvíc neradí. Musel jít uklízet latriny. A ten hyen vykládal, že ty latriny smrděly tak hrozně, že tam lidi odlívali. Byla to strašně nechutná a ponižující práce. A tak ho tam nahnali, aby dělal tady tu práci. A na těch latrinách dělali takovou věc, nevím proč, ale když používali papír, aby si utřeli, aby se očistili, tak oni ho neházeli do té latriny, ale házeli ho do košu. A ten, co tam uklízel, ty koše potom musel odníst. A tak ten hyen odvášel tady ty koše a všiml si, že jeden ten použitý papír, že je na něm text, který je anglický. A to ho hrozně zaujalo, protože on nemohl skoro nic číst. Jenom ty komunistické knihy. A tak tady ten papír si vytáhl, opatrně ho očistil, omyl, a skoval si, si ho, že si ho večer přečte, až se nikdo nebude dívat. A večer, když byli v té cele, tak ten, tak ten papír opatrně roztáhla, ať ho nikdo nevidí a rozhodl se si ho přečíst. A byl úplně zděšený, když si přečetl vrch té stránky, a tam bylo napsané Epištola Římanům, 8. kapitola. A tak to otevřel a četl text, co sám četl už dnes ráno. Já vám ho ještě jednou přečtu. Víme, že všecko napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha. Kdo jsou povoláni podle jeho rozhodnutí, které předem vyhlédl, ty také předem určil, aby přijali podobu jeho syna, tak, aby byl prvorozený mezi mnoha bratřími. Co k tomu dodat? Je-li Bůh s námi, kdo proti nám? On neušetřil svého vlastního syna, ale za nás všecky je vydal. Jak by nám spolu s ním nedaroval všechno, kdo vznese žalobu proti vyvoleným božím? Vždyť Bůh ospravedlňuje. Kde odsoudí? Vždyť Kristus Ježíš, který zemřel a který byl zkříšen, je na pravici boží a přimlouvá se za nás. Kdo nás odloučí od lásky Kristovi? Snad soužení nebo úzkost? Pro nás sledování? nebo hlad? Bída? Nebezpečí nebo meč? Jak je psáno? Denně jsme pro tebe vydávání na smrt. Jsme jako ovce určené na porážku. Ale v tom všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Všem jsem si jist, že ani smrt, ani život, ani anděle, ani mocnosti, ani přítomnost, ani budoucnost, ani žádná moc, ani výšiny, ani hlubiny, ani nic jiného v celém tvorstvu nedokáže nás odloučit od lásky boží, která je v Kristu Ježíši, v našem pánu. Ten jen si četl tady ten krásný text, a stále dokola si četlo. Jsem si jist, že nás nic nemůže odloučit od Boží lásky. A tak padl s pláčem na kolena a modlil se a vyznával Pánu Bohu, pane Bože, já jsem tě zradil. Ale děkuji ti, že si mi dovolil, abych daleko od tebe bloudil jenom 24 hodin, jenom jeden den. Děkuji ti, že mě voláš zpátky k sobě. A představte si druhý den ráno, když se rozdělovala práce, tak jen se hlásil a chtěl, jestli může jít umývat latriny. A protože to nebyla oblíbená práce, tak mu to bylo ob, dovolený. A když umýval ty latriny, tak se dobře díval do těch papíru a umýval další a další, až si v tom vězení takhle umil a očistil celou epištolu Římanům, kterou napsal apoštol Pavel. Později, když se dostal z toho vězení, tak se dozvěděl, jak se tam ty papíry dostaly, Že ten ředitel té věznice dostal od nějakých misionářů Bibli. A protože křesťany neměl rád aby byli pohrdalo, tak se rozhodují použít tady tím způsobem. A tak mu pán Bůh tady takovým zvláštním způsobem poslal záchranu. Po několika letech toho hyena propustili z toho vězení a když ho propustili, tak ten hyen se rozhodl, že tady v té zemi už nechce zůstat. A tak s 50 dalšími lidmi vymysleli, že si postaví loďku a odplují do jiné země. A tak velice tajně stavili tu loď, a když už měli skoro hotovou, tak si představte, že přišli vojáci a že přišli za tím hyenem a řekli, ty hyene, co to tady stavíte? Na co máte loď? A ten hyen dostal hrozný strach. A říká, my jen chceme rybařit, my jenom chceme rybařit, nic zvláštního neděláme. A ti vojáci mu říkali, to si nemyslíme, ty chceš určitě utíct. A hyen říkal, ne, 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 já chci jenom rybařit, nic takového nechci udělat. A tak ty vojáci odešli. A představte si, když ty vojáci odešli, tak ten hyen si uvědomil, já jsem lhal, začal o tom přemýšlet a tak šel do své chatrče, klekl si tam a modlil se. Pane Bože, odpust mi, že jsem lhal. Odpust mi, že ti nedůvěřuju a odpust, že po těch všech zkušenostech, které s tebou mám, jsem opět propadl tomu lidskému strachu, že ti nevěřím. Prosím tě, jestli přijdou ještě jednou, dej mi sílu, abych jim řekl pravdu. A tak se jen domodlil, a další den, když už tu loďku měli skoro úplně hotovou, tak ty vojáci přišli znovu. A zase přišli za ním a říkali, jené, my víme, že ty chceš utéct tady ze země. Řekni nám pravdu. A ten hyen jim říká, no jo, ale já, když vám ji řeknu, vy mě zase zavřete do vězení. A tomu mu opravdu hrozilo, a on už by z toho vězení asi nevyšel. A ty vojáci mu říkají, Poj, pojď tady bokem do chatrče. A znovu se ho ptají, Hyene, ty chceš utéct? A on jim říká, jo, já chci tady z té země utéct. A 50 dalších lidí chce utéct se mnou. A ty vojáci mu říkali, tak víš co, hodinku počkej, mi, utečem s vama. A tak se tady ta skupina vojáků přidala, přidala k tomu hienovi. Ten Hyen, když to potom vykládal, no, oni se dostali na té loďce do Tajska a z toho Tajska potom utekla, žije v Kalifornii, nebo žil, nevím, jestli ještě žije. Tak když to vyprávěl, říkal, skrze ty vojáky nás pán Bůh zachránil. Protože spousta lidí, co se takhle snažila z toho Větnamu utéct, tak nejčastěji zemřeli ne na to, že by je chytli, ale na to, že se utopili. Protože zvládnout tu loď na rozbouřený moři, a toho je napotkala pořádná bouře, tak je velice těžký. Ale ty vojáci byli vycvičeni k tomu, aby se uměli plavit po moři, aby uměli zvládat extrémní situace, a ten Hien říkal, že díky těm vojákům to mohli přežít. A říkal, že skrze ně, že pán Bůh je poslal, aby je zachránil. A tak bych tady z toho příběhu toho Hiena chtěl, abyste si děcka vzali aspoň ve poučení, je tam víc. Jedno z nich je to, že, že pán Ježíš na nás nikdy nezapomíná. A že i když se nám zdá, že máme starosti a máme trápení, tak pán Bůh je, je v tom s námi a myslí na nás. A poštol Pavel to krásně vyjádřil, a to řeknu ještě jednou. Říkal, jsem si jist, že ani smrt, ani život, ani výšiny, ani hlubiny, ani žádná moc nás nemůže oddělit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši. A druhá věc, kterou bych chtěl, abyste si z toho vzali jako poučení, že lež je vždycky špatná. My si někdy můžeme myslet, že když trošku zalžím, že to nic není. Že když zapomeneme úkol třeba, paní učitelka se zeptá, tak řekneme, paní učitelko, mě vypadlo z batohu, když jsem si ho dával, ale mám ho udělaný určitě. A myslíme si, že to tak všechno bude lepší. Ale pán Ježíš říkal, že satan je lhář a otec lží. A když ležeme, tak patříme k němu. Nám říkal, aby naše slova byly ano, ano, ne, ne. Co je na to je od zlého. Víte, co to znamená? Že Pán Ježíš by chtěl, aby od nás lidem stačilo jenom ano. Aby všichni kolem nás, co nás znají, věděli, že když tady Leonka nebo Juditka řekne ano, já jsem to udělala, tak aby se nepotřebovali ptát znovu, aby s jistotou věděli, že to je pravda to, co říkají. Protože Pán Ježíš tak taky žil. Pán Ježíš je samotným stělesněním pravdy. Tak vám děkuji, že jste pozorně poslouchali a doufám, že si z toho příběhu vezmete nějaký poučení. Můžete si jít sednout.